Po přihlášení do školního portálu Office 365 se pravděpodobně rovnou dostaneš do OneDrive. Pokud by tomu tak nebylo, přes čtverečky v levém horním rohu přes menu rozkliknout, vybereš OneDrive a hned vidíš svoje síťové cloudové úložiště. Ze začátku tam bude jedna jediná složka, sice sdílené se všemi. V Office 365 školních si omezen zhruba 20 GB dat. Přes tlačítko nový můžeš vytvářet soubory Wordu, Excelu, PowerPointu, OneNoteu a také průzkum v Excelu, což je v podstatě dotazník. Poslední možností je nová složka. Jakmile napíšeš název složky, klepni na vytvořit. Složka se udělá v podstatě okamžitě tak, jak jsi zvyklý z Windows. Složky můžeš vytvářet libovolně, může jich být hodně. Stejně tak můžeš vytvářet složky ve složkách, tedy takzvané podsložky. Zde vytvořím dokument. Automaticky to vytvoří pod názvem dokument, pokud už tam bude s tím názvem, přidá jedničku, dvojku, trojku a tak dále. Klepnutím na dokument soubor přejmenuji. Pracuji v aplikaci Word Online. V souboru není tlačítko uložit. Je tady pouze uložit jako tedy pod novým názvem, případně můžeš stáhnout kopii, anebo také uložit jako PDF. Všechno, co uděláš, se automaticky ukládá. Ať uděláš cokoliv, vložíš obrázek, všechny změny se ukládají téměř okamžitě. Vypne ti proud, omylem si dokument zavřeš, někdo ti vypne počítač, nebo třeba kvůli výpadku proudu, nemusíš se bát, že bys o něco přišel. No, může se stát, že přijdeš o několik sekund práce. Jakmile dokument, který už tam jednou máš na OneDrive, otevřeš a chceš ho upravovat, musíš klepnout na tlačítko Upravit dokument. Pokud nemáš nainstalovaný Word, musíš dát jedině v aplikaci Word Online a můžeš upravovat. Pro přejmenování dokumentu ho otevři, pro možnost úpravy, klepni na jeho název a přepiš. Klepnutím kamkoliv nebo tlačítkem Enter změníš název, zavřeš a dokument bude mít nový název. Pro smazání souborů nebo složek, jsou kombinace souborů a složek, musíš je nejdřív označit a pak přes nabídku Spravovat klepneš na Odstranit. Jestliže dokument odstraníš, přechází do koše. Koš vypnout nejde, takže máš 100% jistotu, že cokoliv smažeš, ještě můžeš zachránit. Když označíš jakýkoliv soubor, složku, můžeš klepneš na Obnovit výběr. Office se tě zeptá, jestli tomu tak opravdu chceš. Klepnutím na OK přesuneš dokumenty a složky zpátky z koše tam, kde byly před smazáním. Jestliže chceš soubor přesunout nebo soubory přesunout, označ si je, dej zpravovat a přesunout nebo skopírovat. Vyber složku, kam je chceš, takže třeba IKT 6A Manežák. Do stylu je tu tlačítko přesunout. Pokud bys si chtěl vytvořit kopie, musíš zaškrtnout, skopírovat tyto položky do vybrané složky. To nechci, přesunu. Po přesunutí v IKT 6A Manežák styly jsou dva soubory, které jsem tam právě přesunul. K nahrání souborů klepni na tlačítko Nahrát. Je dobré být ve složce, kam je chceš nahrát, protože jinak je budeš muset pak přesunovat. V Chromu můžeš vybrat pouze soubory, složka jako celek nejde nahrát. Jakmile jsi vybrán spokojen, klepni na Otevřít a vidíš průběh nahrávání. To samozřejmě trvá v závislosti na rychlosti internetu.
A tímto způsobem si nahrál cokoliv, odkudkoliv si uznáme ho, u kamaráda, u rodičů, můžeš tam cokoliv nahrát. Stejně tak, když si vytvoříš něco v počítači učebně na lokálním disku, tímto způsobem to nahraješ na OneDrive a máš to hned přístupné odkudkoliv ve světě, stačí ti pouze internetové připojení. To znamená i z mobilu, z tabletu, prostě na čemkoliv, v čemu máš přístup k internetu. A nemusíš se bát, že když si na počítači, kde třeba není nacelat Word, Excel, přihlásí se do školních Office 365 na OneDrive, protože tady jsou aplikace Word, Excel, PowerPoint, vždycky je otevřeš ty soubory, vždycky je budeš moct editovat. Jestliže chceš cokoliv naopak z OneDrive stáhnout na lokální disk, třeba u někoho nebo prostě doma, označ požadované soubory, které chceš stáhnout a klepni na nabídku spravovat. A zde je stáhnout kopii. Vybereš si místo, kam chceš uložit, pod jakým názvem a klepneš na uložit.